Začínáme výstupem z metra Invalidovna, kde za sebou uvidíte barevnou vitráž od Evy Heřmanské z roku 1990 s jednoduchým názvem Sport. No a proč téma sportu? Je to zkrátka připomínka staré myšlenky uspořádat v oblasti Invalidovny olympijské hry roku 1908. Z metra se vydáte doleva, dojdete na hlavní křídu a půjdete podél tramvajové zastávky Invalidovna. Po pravé straně uvidíte Albert a před sebou vysokou tyčící se budovu, která je zajímavá tím, že má takové barevné výplně, které evokují olympského boha Dia. No a právě k této budově, která je za mnou, míříme. Tak jdem. Po pravé straně nyní potkáváme dlouhý bytový dům. Nejstarší to kousek sídliště Invalidovna, vybudovaného v 60. letech. Po dokončení obsahoval 10 ukázkových bytů, obsahujících špičkové vymoženosti bytové architektury příslušné doby. A tehdy se tedy těšil značnému zájmu veřejnosti. Celý ho musíme obejít, abychom se dostali do Nekvasilovy ulice, mířící z hlavní třídy na jih. A jsme v Nekvasilově ulici před hotelem Olympic, před kterým vy těsně zahnete doprava a dáte se Nekvasilovou ulicí. Hotel Olympic je zajímavý v tom, že je to vlastně ukázka razantní práce s hmotou z období pozdního modernismu z roku 1971. No, vy se vydáte krásně podél hotelu Nekvasilovou ulicí, dojdete ke kopci Vítkov, kde téměř nepřetržitě jezdí vlaky. Po pravé straně tentokrát jediný kus soudobé bytové výstavby sídliště, komplex Karlín Park. Nezapomeňte si všimnout betonové plastiky, kterou nazýváme slepička a která díky ochotě developera před několika lety byla úspěšně zachráněna před stavebními stroji. Tvořila ji v roce 1965 Eleonora Haraximová a tehdy byla součástí dnes již z části zaniklé sochařské výzdoby sídliště. Její křivky odpovídají v té době populárnímu bruselskému stylu. A já bych chtěla jenom dodat, že vlastně na té záchraně se podílelo divadlo Kámen. My ovšem neměníme směr cesty a pokračujeme podél zaparkovaných aut a golfového hřiště, kdy dojdeme k přechodu, který míří k modré budově ve tvaru U. Přejdeme přes tento přechod směrem k modré budově, jejíž hlavní vchod, který budeme mít po pravé straně, mineme. A dojdeme k rohu téhle modré budovy, kde zahneme doprava a hledáme černé, kamenem obložené dveře. A já mám takový pocit, že se zdá, že už je tady Odo a že bych ho asi měla přivítat. Takže Odo, já tě tady vítám a mohli bychom jít směle dál do divadla. Voilà!